Nadežda Hloušková, pocházím z Orlové a k výtvarné činnosti jsem se dostala vlastně už od malá, kdy jsem navštěvovala základní uměleckou školu v Orlové a následně základní školu ke Studánce, která měla rozšířenou výuku výtvarné výchovy. Nyní studuju Filozofickou fakultu v Brně, kde mám vlastně obor taky umění, je to akorát učitelství estetiky, takže věnuju se převážně malbě. Mým cílem do budoucna je tu malbu učit a připodobnit ji dětem v Orlové. Maluju hlavně, já tomu říkám, abstraktní obrazy s konkrétním motivem, protože nelíbí se mi úplně malovat podle fotky, protože si myslím, že to třeba dneska můžeme vyfotit, ale líbí se mi dát do těch obrazů něco svého a pohrát se s barvami. Maluju převážně prsty, takže moc nepoužívám štětce, takže pro mě ta malba je i tím prožitkem. Na tomhle patře jsou tu tři ukázky mé tvorby. První je abstrakce. Takové obrazy se často hodí do interiéru a lidi si je taky docela u mě žádají. Ten prostřední obraz, to je taková moje podsta ke Klimtovi, což je můj oblíbený malíř a chtěla jsem si jakoby tu jeho tvorbu sama připodobnit. A na třetím obraze vidíme anděla a je to jeden z častých motivů. Vlastně anděle a stromy se u mě objevují často. Vždycky si říkám, že už je malovat nebudu a vždycky se tam prostě objeví a je to takové prostě spíš o těch pocitech, než o tom, že bych to plánovala. Ve studovně se vlastně nachází obrazy a ty jsou hodně, jako bych řekla, autorské. Třeba zrovna tady tenhle. Je to spíš o pocitech ženy v různých kapkách, ať už vidíme v kapce jako kapku života, anebo kapku jako slzu. Takže jsem to dala do tvary vlastně slzy a připodobnila jsem to tou postavou a to emocí těch postav. Tady vidíme nejmenší obraz z výstavy. Vlastně dělám větší formáty, ale tenhle obraz je mi třeba nejblíž, protože to bylo zrovna vyjádření všech těch emocí, které se staly a je k tomu i spojený takový osobní příběh, který nechávám tomu divákovi vždycky hledat. Jmenuje se Anděl. Strašně ráda dělám výstavy v Orlové. Tohle už je třetí výstava v Orlové. První byla na základní umělecké škole, druhá v domě dětí a teď vlastně knihovna. A já tomu říkám, že to je taková podsta pro mě, protože mě k tomu dovedly ženy z Orlové, jako byla paní Vichrová z výtvarné umělecké školy, paní Ulmanová ze základní školy a paní Chrastecká z domu dětí. Takže ráda bych tohle i přenesla já do budoucna, třeba ve svém budoucím povolání jako učitel výtvarné výchovy. Já doufám, že se mi podaří sehnat třeba to místo tady v Orlové, abych i já mohla být přínosem pro ostatní děti, tak jako zrovna tyto ženy byly pro mě.